Sklidněte se už, všichni! Aby jen si trochu protáhnu drobky. Ještě chvíli mě ser a předělám ti hubu na kači, jasně? Dobře, vy jste strašně nekulturní. Co máš za problém? Začni drhnout, nebo uvidíš. Hele, tenhle je ještě špinavej. Vydrhni ho znovu. Tak jo, to stačí. Teď se můžeš přidat k ostatním prasatům ve sprše. Padej. Vájecka leto, svlíkni se a umej se. Byl bys tak laskav. Tak kde to vázne? Pohněte! Hej, Franky, máme tady jednu vrátičku, která nepočká, chápeš? Co kdyby si se zašel na cigáru? Jo, jasně. Tak si to užijte, úchylové. Máš moc hezký zvyk, resavče. Kde pak si k ní přišel? Táhni, debile. Můj prdel zůstane pána. Můžeme to udělat po dobrý nebo po zlý. Vyber si. Mám lepší nápad. Jdi omrdat svý kamarády. A nebo ještě lepší, omrdej se sám smrtákem. Takže to chceš po zlým. Je čas na zábavu. Kurva, to je rváč, co? Pohni, Johne, nemáme čas. Tak osm. Co se to sakra děje? A kde je Frank? Tak padej, však to znáš. Jo, a tohle ti přišlo dneska. Měl bych si to přečíst. Vypadá to důležitě. Máma zemřela, když byla Francesca u mě. Místo na doktora a svatební dar šly všechny moje prachy na pohřeb. Pan Galante s tebou chce mluvit.
pojď se mnou. Rád tě zase vidím. A co se stalo? Irský mizerové si na férový boj netroufli. Pár jich včera skočilo na Pepého. No, bylo jich víc než jen pár. No jo, ale tohle jim nemůžeme nechat projít. A co jste vymysleli? Pepe už to všechno vykoumal. Chtělo to trochu přesvědčování, ale O'Neill je sám v tělocvičině. Bachaři se tam nějakou dobu nedostanou. Dej mu jen pořádný výprask, polámej mu pár kostí, stejně jako to udělali ti hajzlové mě. Jo, jasný. Tak pojď za mnou. Zlom vás, kluku. Počkám tady. Pokud by se bachaři vrátili dřív, dám ti echo. Dobře. Fajn, jdi na to. Hej, O'Neilly. Jdu si s tebou vyřídit účty. Přesně tebe jsem potřeboval.